Já vás zdravím, kamarádi, přátelé, vítám vás u pravidelného pondělního vysílání a dneska si pojďme říct pár informací, co nás čeká, co nás nemine. Víme, že 9 dní do konce termínu, kdy nám má vláda odpovědět ohledně zpětvzetí mandátu, neboli aktu zpětvzetí mandátu, podle článku 25 o občanských a politických právech, podle písmenka A a C. A samozřejmě tak samo má 9 dní ještě termín kancelář prezidia, prezidenta České republiky, kdy tito také do 9 dnů nám musí odpovědět, neboť jsou správními orgány, jak úřad vlády České republiky, tak kancelář prezidenta České republiky jsou správními orgány. Tyto orgány se řídí podle správního řádu a podle správního řádu se tyto orgány musí řídit správním řádem. A tam je jasně napsané, že pokud požadujeme vyrozumění o účinných opatřeních, protože to je podání ve smyslu správního řádu, tak je potřeba, aby tyto orgány vyhověly zákonným normám a ještě 9 dní mají na to, aby odpověděli, jak teda pobrali zpětvzetí mandátu. A samozřejmě, jelikož my neleníme a opravdu studujeme argumenty, které jsou opravdu postavené na úrovni jako ústavních právníků a těchto expertů, kteří se k různým věcem vyjadřují, tak s tím bude mít nejenom vláda a jejich právníci, ale i kancelář prezidenta budou mít veliký problém, protože jak na to budou reagovat, my nevíme. My nevíme a čekáme, jak dostanou svých zákonných povinností, které jsou nutné, aby oni učinili. Taktéž samozřejmě posílal jsem i 106 na ministerstvo zdravotnictví ohledně vyjádření pana Kotlára, kdy je, jak teda učinilo s jeho veřejným prohlášením a tiskovým prohlášením, zdali teda pro ochranu života a zdraví a majetku nás občanů, zdali teda jeho tiskové prohlášení bere na vědomí a vyžadalo si veškeré důkazy, které má pan Kotlár, protože to je jedna z povinností přeci instancí, které jsou vytvořené vlastně těch ústavních instancí ochraňovat nás zdroj veškeré státní moci, což je ten lid, tak je potřeba, aby nás ochraňovali, tak zdali vůbec tyto důkazy, které má pan Kotlár, zdali ministerstvo zdravotnictví přijalo, převzalo, vyzvalo vlastně slovenskou stranu, aby je předložilo, taktéž jestli to předložili zkoumání SÚKLu a pokud takovéma informacemi disponují, tak samozřejmě je důležité, aby tyto informace byly předané veřejnosti, neboť veřejnost by měla znát a vědět veškeré rizika, které jsou spojované s očkováním a tady s tou dobou covidovou. Takže čekáme, co se bude dít, protože všechny úřady udržují takzvané ticho, mlčící ticho a stále se s náma nebaví a nekomunikují, což je vlastně porušení demokratických principů, protože v rámci demokracie je základ deliberace problémů a deliberace je diskuze k těmto problémům, hlavně když je demokracie, tak s občanskou veřejností. Proč tedy tyto instance, které jsou vytvořené na základě společenské smlouvy, která je nelegitimní, protože neprošla z lidu, což je ústava České republiky, tak proč tyto všechny ministerstva, tyto úřady s náma nehovoří a nekomunikují? Ptejte se sami, jsme již v diktatuře, jsme stále v demokracii, protože když si poslechnete Rakušana, když si poslechnete Fialu, poslechnete si jejich vyjádření, tak vám řeknou co? Že jsme liberální demokracie, liberální parlamentní demokracie, což je volná demokracie, volná přijímání různých názorů, myšlenek, jo, kde se hovoří právě o deliberaci těchto problémů. Potom se teda ptám, proč když takhle hovoří Rakušan i Fiala, proč se takto i nechovají? Proč se nechovají tak, že nehovoří s tou občanskou veřejností, jako jsme třeba my? Proč se takhle nechovají i média? Byť třeba teď půjdu 16.10. půjdu do České televize natáčet ten pořad, kdo ví, jaký to bude, protože podle toho všeho ten pořad je o lidech na okraji společnosti, což tím vlastně už neváží důstojnost těchto lidí,
protože už sami segregují určitou část společnosti, že existuje na okraji společnosti, což je úplný nesmysl, jo, a je to vlastně úplná potupa a dehonestace toho člověka a popírání jeho důstojnosti a rovnosti při zachování lidských práv, takže uvidíme, jak se bude jmenovat přesně ten pořad v České televizi. Já mám pocit, že něco na okraji společnosti, ale nechme se takzvaně překvapit, jo, ale to vysílání nebo to ten rozhovor s Českou televizí má být cca hodinu až hodinu a půl, takže uvidíme, co nám Česká televize přinese, to sestříhané úplně bych řekl na nějakých 8-10 minut maximálně z hodiny a půl, tak to budou vybrané echt věci, takže já si budu dávat opravdu pozor na to, co říkám, a budu se snažit hovořit opravdu s redaktorkou České televize na úrovni a věcně argumentovat a podávat informace takovým způsobem, aby ta občanská veřejnost, která sleduje Českou televizi, která je upnutá na tyto pořady České televize, aby otevřela co nejvíce oči a uvědomila si, v jakém stavu žijeme, kde žijeme a co se tady děje. Samozřejmě budu chtít i informovat o Forum lidu, protože Forum lidu za mě osobně je teď stěžejním krokem a bodem občanské iniciativy a vlastně ochránce demokratických principů, ochránce demokracie jako takové a ochránce a boj za dodržování lidských práv a svobod, tak jak jsou garantované Všeobecnou deklaraci lidských práv a tak jak jsou garantované nejenom Mezinárodním paktem o občanských a politických právech, ale i o kulturních, sociálních a náboženských a dalších. To znamená, budeme dělat všechno pro to, aby ty kroky, které jsou vázány, nebo ty instance a instituce, které vychází z ústavy České republiky, aby dodržovaly tyto pakty, které jsou ratifikované Českou republikou a aby doslovně dodrželi to, co tam je psáno. Proto vznikl i akt zpětvzetí mandátu a samozřejmě bude se volit ten vyjednavací tým, ten tým, který bude zastupovat občanskou veřejnost a bude vstupovat na úřad vlády v rámci demokratických principů, které jsou garantované nejenom Mezinárodním paktem o občanských politických právech, ale i komentáři k lidským právům a přímo k článku 25, kde vládě České republiky jsou ukládané povinnosti a povinnosti takového smyslu a stylu, že s váma musí vést dialog, musí s váma hovořit a musí vás přijmout. Samozřejmě, pokud taková vláda nechce přijmout tu občanskou veřejnost a nechce s nima probírat aktuální problematiku společnosti, to, k čemu má sloužit vůbec to právo jako takové, k čemu má sloužit ty instituce, které vznikly na základě společenské smlouvy ústavy, tak potom se ptejme, zdali jsme opravdu právu jako takovém, zdali to právo je funkční nebo ne, a co se tady děje? Je opravdu začít nad tím přemýšlet, protože my jako lidé, jako občané České republiky, máme spoustu možností a máme možnost prostě té změny a provést tu změnu. Dokonce víme, jak ji provést. Já nechci ještě dávat ty informace veškeré ven, protože ze strategického hlediska je důležité, aby si lidé uvědomili, že nejenom, že zpětvzetí mandátu vám dává čistě jenom vyjádření politického validního názoru, ale i zpětvzetí mandátu vám dává obrovské nástroje a zbraně v rámci práva a legislativy a mezinárodního práva až na myšlence statutorného a ústavního vlastně zřízení. To je to zpětvzetí mandátu, to je ten akt, protože je potřeba si uvědomit, že pokud se postavíme v rámci paktu občanských a politických právech, tak tam je právo na sebeurčení těch národů. Jo, a z toho sebeurčení vychází i suverenita těch národů, toho lidu, který žije na území České republiky.
A pokud se podíváme opravdu na podstatu státotvornosti, ústavnosti a zákonnosti a práva jako takového, jak to funguje, tak ten akt zpětvzetí mandátu je obrovská zbraň proti současnému systému. To je třeba si uvědomit. To není to jenom takové, jakože car papíru, když někdo hovoří, no tak jsme něco podali a tím to končí. No to naprosto nekončí. Samozřejmě jsou lidé, kteří to můžou považovat jenom pouze za validně vyjádření svého politického názoru jako nesouhlas s vládou České republiky, tak jak ta vláda koná, jo, protože z toho článku 25 o občanských a politických právech podle písmenka A a C a z těch komentářů a samozřejmě i Bčka, co jsou volení zastupci, kteří vzešli z voleb, tak tam jasně vychází, že aby vláda mohla vládnout, tak musí mít souhlas toho lidu. Tam se nepíše souhlas celého lidu, ale musí mít souhlas. Co se stane, když ten souhlas odeberete podle mezinárodního práva, podle vašich přirozených práv a lidských práv? Tohle toto je stav, který ještě z historického hlediska nikdy nenastal. Nikdy nenastal, proto je důležité to všechno uchopit opravdu v myšlenkách, v tezích, které vychází opravdu od expertů na ústavní právo, na statutvornost jako takovou, na republikánský systém, jak to funguje. A je potřeba opravdu vycházet z těchto myšlenek a nauk. Protože právo je základem vlastně ochrany té společnosti, té svrchované společnosti, která tvoří tu republiku a ten republikánský systém jako takový, který vznikl po první světové válce a který přecházel z monarchii právě na republiky. A je potřeba znát i historii těchto kroků, jak to vznikalo, kdo co dělal a jakým způsobem konal. My tyto informace vlastníme. Máme spoustu informací, odkud čerpat, od koho čerpat a jsou to ti nejlepší renovovaní ústavní právníci, vlastně nejenom v České republice, ale i světoví, kteří se vyjadřují právě k ústavám a vyjadřují si k vládnutí jako takovém. Takže máme ty informace, což je důležité, protože máme z čeho čerpat a máme takzvané informace, které zatlačí Fialovou vládu do argumentační nouze, protože nebudou moc jinak postupovat, pokud vy postupujete v souladu s těmi nejlepšími a nejvíce renovovanými poznatky v rámci ústavního práva. Takže oni musí prostě na to reagovat stylem, že buď potvrdí diktaturu, proti které je třeba se ale postavit a postavit se i na odpor, protože se vymezí se z té činnosti, co je dané vlastně té vládě ústavou, anebo zahájí to, co je jejich povinností. A jejich povinností v rámci tady těchto kroků je zachovat demokratické principy ve státě. To znamená, kdo je zdrojem veškeré státní moci? To jsme my lidé. Ten stát je udržovaný námi lidmi. My lidé udržujeme současný stav. A my se taky rozhodujeme, v jakém stavu budeme existovat. To všechno je na nás. My jsme ti, kteří jsme tvůrci tady toho všeho. Takže když to zhrnu celkově, ten akt zpětvzetí mandátu je strašně důležitý. On je opravdu strašně důležitý a to z několika důvodů. Zopakuji je. Jeden důvod je, že když nesouhlasíte s vládou Petra Fialy, nesouhlasíte, jo, protože máte výhrady, výčitky, se zahraniční politikou, se zadlužováním země, máte odpovědnost ke svým dětem, ke svým vnukům, protože někdo bude splácet ten deficit ve státním rozpočtě. Jo? Tudíž vidíte tady ty stavy, které tady přicházejí, co dělá Fialová vláda, co dělala Babišová vláda. Vy to dokážete všechno teď zpětně, retroaktivně ve své podstatě prohodit ty myšlenky a názory, a ty vaše poznatky vycházejí z té reálné skutečnosti, kterou jste zažili během 4 let,
jak za Babišové vlády, tak i Fialové vlády. Vidíte, jak se navýšil dluh státního rozpočtu o 1 bilion korun, to znamená naše odpovědnost, naše společenská odpovědnost nás lidí, kteří jsme momentálně, máme právo volby, máme právo být i volení dokonce, jo, do těch orgánů různých, tak si musíme uvědomit, že naše odpovědnost z morálního hlediska je přenechat našim dětem zem, která bude bez dluhu a která bude v prosperitě, ne která bude zadlužená a která bude v rozkladu a rozpadu. Naše morální povinnost je zem uchopit takovým způsobem ten stát, tu republiku, aby jsme odkaz, ten náš odkaz, aby šel právě těm dětem, že jim předáváme plně funkční republiku, nezadluženou, soběstačnou, suverénní republiku, tak, aby mohli fungovat dál do budoucna a právě oni převzali, ty naše děti převzali to naše know-how, jakým způsobem jsme udrželi ten stát té prosperitě, aby ty děti pokračovaly dál tady v tomto, aby ten stát a ten národ zkvétal. K tomu je důležitá ale spolupráce lidí a ti lidi musí spolupracovat mezi sebou, což dneska se třeba neděje a vidíte, že když ani vláda České republiky Petra Fialy nespolupracuje nejenom s odbornou veřejností, ale s tou občanskou veřejností a vůbec se jí ani neptá na to a nepodílí to rozhodování i v rámci té občanské společnosti, že se neparticipuje tu vládní moc, tak vidíme, že zadlužují se, kde chtějí, jo, přitom my z morální povinnosti, občanské povinnosti, máme povinnost to zastavit. To je ale na nás. My to musíme udělat. To nikdo za nás neudělá. Žádnýma slibama se nic nezmění. My se musíme aktivně postavit a aktivně začít konat. A jedna z těch aktivit je buď to ano, že budete kandidovat a budete to chtít politicky změnit třeba za 20 let, což v rámci té odpovědnosti se trošku vyjímá ta odpovědnost tomu, že dlouhodobě budete jenom čekat, až se lidi probudí, anebo začnete dělat aktivní kroky. A ty aktivní kroky jsou zpět vzetí mandátu. To znamená, za užití vašich přirozených práv člověka, odpovědného, důstojného svým dobrým mravům a odpovědnosti k budoucím generacím, to znamená vašim dětem a vnukům, provedete nesouhlas, což je politicky správně vyjádřené, politického názoru validním způsobem, to znamená vy písemně na ten správní orgán, což je úřad vlády, což je správním úřadem, zašlete ten akt zpětvzetí toho mandátu a o tom aktu, že si ten mandát, tudíž nesouhlas s tou vládou, berete zpět, o tom aktu informujete kancelář prezidenta, protože kancelář prezidenta a prezident České republiky z podstaty ústavy jedná za český lid navenek s ostatními státy. On je ten nejvyšší tou hlavou, který jedná na té OSN a tak dále v rámci spolupráce těch národů, spolupráci, což taky dneska nevidíme, že národy, že by spolupracovali mezi sebou, aby ta lidská rodina zkvétala směrem nahoru a ochraňovala ty lidské práva, ty přirozené práva člověka, které má, což se dneska taky neděje. Vidíte tady válka na Ukrajině a jo, mezi Ukrajinou a Ruskou federací, vidíte tady Izrael, Irán, Libanon, vidíte tu pasmo Gazy, Palestinu a další konflikty, které jsou na světě. Jo, vidíte, to není spolupráce lidské rodiny k tomu, aby lidstvo jako takové skvětalo někam nahoru, aby šlo směrem k té v rámci svojich esenciálního myšlení posouvalo se tomu cestě osvícenství. To k té prosperitě toho lidského národa, to se neděje, jak celosvětově, tak se to neděje ani uvnitř našeho národa. A to je třeba si uvědomit tyhle tyto věci. A akt zpětvzetí mandátu je o tom nesouhlasu s Fialovou vládou, tudíž se po to ptám, když tady vidíme spoustu politické opozice, alternativních skupin, jednotlivců,
kteří k vám hovoří a promlouvají nejenom na sociálních sítích, ale vidíte je i z médií. Pak se ptám, proč vás nevyzvou tyto lidé, proč nevyzvou ty občany, aby se zapojili do zpětvzetí mandátu, toho nesouhlasu s tou Fialovou vládou. Jsou dvě možnosti. Buď vůbec neví, o čem je řeč a nerozumí tomu, anebo druhá možnost, stále udržují současný systém. Protože vy jako zdroj té státní moci, vy máte tu suverénní právo na sebeurčení toho národa, vy jste svrchovanou bytostí, vy jako uskupení těchto rodin tvoříte svrchovanost toho národa. Takže je to pouze na vás. A to není o pár jednotlivcích. Těch pár jednotlivců vám může ukázat cestu a může vám ukázat, jak se zapojit do té správy své země přímo. V rámci demokratických principů, jak vstoupit na úřad vlády, jak jednat. Jak říkám, my máme tady spoustu připravených argumentačních poznatků postavených od renomovaných ústavních právníků, co všechno můžeme dělat. Kam to má všechno směřovat? Co je základem práva? Základem státu jako takového republikánského zřízení? My tu všechno máme už připravené, nachystané. Teď je důležité, abyste se vy do toho zapojili. A abyste se zapojili do volby vyjednavacího týmu, který vstoupí na úřad vlády. To všechno máme nachystané a připravené. Teď je jenom na vás, zdali se aktivně zapojíte do těch kroků, které... Já vám to možná budu citovat, to je ještě lepší. Já vám to odcituju. Nebudu vám říkat, od koho tohle toto vzniká, ale pokud vám hovoříme o tom, že tady chybí všeobecné referendum ke všem otázkám, kdy tato povinnost tohodle z toho referenda v ústavě a v legislativě české vychází právě z Mezinárodního paktu o občanských a politických právech. My jsme vám jasně už hovořili a ukazovali jsme to ohledně článku 25, že tyto kroky tam musí být vyčleněné, začleněné, kdy i tyto informace vzešly na konferenci pro lidská práva na OSN, kdy jasně hovoří povinnost státu změnit legislativu takovým způsobem, aby ta moc těch statních občanů, aby šla přímo, aby rozhodovali o těch věcech. Tak jak to je ve Švýcarsku. Máme to v mezinárodních paktech zakotvené. Máme to i v těch komentářích, i z těch na OSN probíhajících diskuzích. Všude to máme. Ale česká vláda už po mnoho let, to znamená nejenom Fialova vláda, ale i předchozí Babišova a další, Sobotkova, co to byla, i další vlády, nerespektují tyto vlastně naše přirozená a lidská práva, které jsou garantované Všeobecnou deklaraci lidských práv. To znamená, Forum lidu je boj za svobodu a práva, za lidská práva jako taková. To je, neže boj, ale zpětvzetí toho aktu a to Forum lidu jde provést nápravu, která do dnešních dní v české legislativě není. A když se vrátím té citaci, pokud nám chybí tady to všeobecné referendum a není zakotveno v ústavě České republiky to všeobecné referendum ke všem otázkám, a my jsme dali podle Švýcarska kvorum 50 000 podpisů, protože Švýcarsko s obdobným počtem obyvatel. Oni mají, myslím, 9, něco milionů lidí, my máme 10 a něco milionů lidí, jo, takže obdobný počet lidí a území, takže kvorum pro sběr těch podpisů by mělo být 50 000 podpisů. Vyvolání takového referenda a otázce jakékoliv, protože my jsme lidské bytosti, kterým jsou garantované ty přirozené práva člověka a lidské práva, které jsou uvedené ve Všeobecné deklaraci lidských práv, tak právě ta ústava tohleto má zahrnovat. Dokonce, jak říkám, vychází to z povinností mezinárodních paktů, které mají vyšší právní instanci oproti tady naší legislativě. A když se vrátím té citaci,
tak jeden z renomovaných ústavních právníků sám hovoří o tom, že špatným ústavním zákonům se mají postavit občané ve volbách či veřejným tlakem. Tohle toto je vyjádření ústavního právníka. Špatným ústavním zákonům, to znamená ústavě, se mají postavit občané ve volbách či veřejným tlakem. Kdy je třeba si uvědomit, že jako ústava, jako právo, které tady je, které nám určuje tu morální podstatu a hodnotu, kam má směřovat český lid, kdy je určovaný tím právem, tak funkce toho práva má směřovat v nastolení ideálu sebevlády statních občanů. Ta funkce práva, to znamená funkce té ústavy, má směřovat k nastolení ideálu sebevlády statních občanů. Ale ideál sebevlády statních občanů, což je všeobecné referendum ke všem otázkám, vychází právě z přirozeného práva člověka a z jeho lidských práv. Protože žádný člověk nemůže vládnout nad člověkem jiným. Proto má být sebevláda statních občanů. Nemají tady být vládci. Ti lidé si mají rozhodovat o důležitých věcech sami. A mají tam mít veřejné služebníky, kteří budou vykonávat pouze správu těch věcí, aby všechno fungovalo. Ale nemají vládnout. Mají sloužit těm lidem. Mají být přímo volení a přímo odvolatelní těmito lidmi, kteří jsou zdrojem státní moci. A to je ten lid sám o sobě. Takže tohle toto je jedna citace ústavního právníka, kam má směřovat právo, jak má směřovat legislativa. Ale vidíme, že to právo tímto krokem nesměřuje. Ba dokonce směřuje krokem obráceným. Tak jak hovoří pan Foltyn, je potřeba kopat příkopy. To znamená rozdělovat společnost. Místo, aby měla společnost se spojovala, jako a tito ústavní činitelé a tito lidé, kteří zastávají ty určité orgány, zmocňovací orgány, které tady jsou, protože Foltyn má nějaký orgán pro dezinformace a tak dále, a dává mu tu státnost toho, aby vystupoval za tento orgán a tento člověk rozděluje společnost, tak je třeba si uvědomit, že za prvé tam nemá co dělat a za druhé se odchyluje od myšlenky ústavního práva, což je sebevláda těch občanů, protože on chce diktovat, že tito lidé mluvit nebudou a tito ano. Tohle toto je segregace, tohle toto je už takzvaný apartheid, který už velice, velice smrdí takzvaně nacistickými postupy a kroky, které jsou v rozporu s lidskými právy a dehumanizují určitou část populace. A to je třeba si uvědomit, že v takovém stavu se nacházíme. A naší povinnosti, nejenom morální, ale i občanskou povinností, je, aby jsme vstoupili do té vlády a řekli dost, takhle ne. Právě k tomu je i akt zpětvzetí mandátu. Je to ta občanská iniciativa, kdy tato občanská iniciativa po zvolení svých zástupců vyjednavacího týmu, toho vyjednavacího týmu, který vznikne, dá ten prostor, aby v rámci demokratických principů vstoupilo přímo na úřad vlády a s tou vládou vedlo nejenomže dialog, ale předkladalo ty návrhy změny k tomu, aby to došlo k nápravě, k normálnímu stavu. To znamená, té nápravě, jak to citoval tento renomovaný jeden ústavní právník, aby to právo směřovalo právě k sebe vládě státních občanů. To je cesta, kde má směřovat to právo. Ale momentálně, co dělá Evropská unie, jak vytváří směrnice Evropská unie, která je úplně v rozporu nejenom s Mezinárodním paktem občanských politických právech, ale v rozporu vlastně Evropská unie je taková
takové vakuum mezi národním právu, protože Evropská unie není vlastně ani organizace, není to ani stát, nemá vlastní ústavu, jo, sjednocení, to je sjednocení vlastně jenom svrchovaných národů, jo, a nikým nevolení lidé vám vlastně diktují směr, což je úplně špatně, to je celé úplně špatně, jo, to znamená, v rámci mezinárodního práva nebo přijatých ratifikovaných úmluv Evropská unie jako taková je neplatná, jo? To můžete si potom dohledat v jakýkoliv instanci, tak vychází, že prostě je neplatná, jo? A vůbec se nedá hovořit o nějakých demokratických principech v Evropské unii, to na to úplně zapomeňte, jo? A že bychom měli směřovat to právo, by mělo směřovat k sebevládě toho lidu, těch ostatních občanů, tak právě Evropská unie přímo tohle toto zakazuje, jo? Takže je úplně mimo vlastně vyjádření i našich ústavních právníků, kteří jsou renomovaní, vysocí postavení ústavní právníci, a Evropská unie je v rozporu s naším ústavním právem. A kde to právo vůbec má směřovat? A z ratifikací, které byly přijaté v rámci nejenom Všeobecné deklarace lidských práv, ale Mezinárodního paktu občanských práv, které zase vzešly na základě videnských úmluv při rozdělení ČSFR a vzniku České republiky jako státu, suverénního státu. Jo, zase, kdy my jsme všechny tyto věci převzali, jo, a tyto ratifikované věci Československem se převzali Českou republiku na základě videnských dohod. Všechno to tady máme podložené. Svrchovanost byla uznána hned 63 státy po vzniku České republiky. Myslím, že první den nebo do dvou dnů 63 států uznalo svrchovanost jako samostatného státu. Takže všechno tady máme, ale teď momentálně nám Evropská unie bude nařizovat a bude vlastně řešit naši zahraniční politiku. My musíme poslouchat v rámci Lisabonské smlouvy a tak dále. My musíme poslouchat, když my jsme se úplně vymezili z naší vlastní svrchovaností. Když my jsme kolonii Bruselu, to si uvědomme. A bavíme se něco tady o suverenitě a o lidských právech, o právo na sebe určení. To jsou naše lidská práva. Tak jak moje, tak i vaše. Ptal se vás někdo na to? Mně ne. Já jsem dokonce neměl ani právo hlasovat o vstupu nebo vystoupení z Evropské unie. Neboť mě bylo 16 let, jak mý rodiče šli k referendum. Ale já ne. A víte, že v ústavě a v listině základních práv a svobod máte v ústavním zákonu, v listině základních práv a svobod máte napsané, že kolektivní vina neexistuje a že nemůžete být trestáni za chybu někoho jiného. Víte, že to je vaše přirozené právo člověka? A protože my rodiče a vaši rodiče špatně hlasovali, tak já jako dítě mám nést generační chybu? Není to náhodou kolektivní chyba národa? A ptal se mě někdo na to? A umožní mi někdo se vůbec takovou otázku vyvolat? Umožní mi to ústava a legislativa České republiky? No já myslím, že ne. Protože ty povinnosti, které vychází z ratifikovaných smluv, do dnešního dne neimplementovala právě pro zachování rovnosti, spravedlnosti a důstojnosti nás lidí, do dnešního dne neimplementovala do české legislativy a ústavy. Takže v jakém stavu my žijeme? Co to je? Momentální česká legislativa nerespektuje důstojnost, rovnost a spravedlnost lidským právům, neboť popírá svoje vlastní ustanovení z listiny základních práv a svobod. Popírá kolektivní vinu a popírá to, protože já musím nést chybu za rozhodnutí někoho jiného. Takže jsem trestán. Já jsem trestán za rozhodnutí někoho jiného. Ale já se z toho trestu nemůžu vyvinit. Chápete? Ten problém, obrovský morální, to je obrovský morální problém práva, co se tady děje, a to všechno. Protože tento problém, tento mimořádný stav tady přišel,
což je popírání demokratických principů a zachování lidských práv, protože tohle toto přišlo, tak je nutné, aby právě občané se sformovali do fora lidu, zpět vzali, udělali akt zpětvzetí mandátu a vstoupili do vlády své země přímo, aby narovnali tento stav, vrátili důstojnost těmto právům, rovnost a spravedlnost, která vychází již z ústavních zákonů, které jsou přijaté, a z mezinárodních dokumentů, které jsou ratifikované. Už to chápete? Co to tady máme? Už nejsme vedení dlouho jako stát, pouze jako firma. Běžte s tím pryč. Jo? Já vás poprosím, s tím, že jsme firma a to, prosím, neřešte tohleto se mnou, protože opravdu tohleto ne. Každý člověk, který má informace o svrchovanosti státu, každý, kdo má informace o ústavě, o právu, statotvornosti toho státu, tak vám řekne, že to, co vy tady říkáte, je nesmysl. Opravdu nesmysl. Ona funguje jako firma. Má určité prvky jako firma. Ale suverenost je na tom lidu. Ne na tom, že jste firma. Jo? Vy nejste fyzická osoba firmou. Jo? To si už uvědomte. Jo? Už to prosím neříkejte mi to tady. Jo? Jo? Já vím, že existují CNN, nebo jak se jmenují ty normy a tak dále. Mezinárodní. Já to všechno vím. Ale furt zapomínáte na právo na sebeurčení toho národu. Na suverenost, statotvornost a ústavnost. A to jsou úplně jiné věci. Úplně jiné věci. Takže, prosím vás, ne. O firmách mi tady nemluvte. Jo, děkuju pěkně. Jo, je to váš názor, je to váš pohled, já ho respektuji, ale opravdu tady tou cestou ne. Jo, stát pouze jako firma, jenže pozor, už v tom registru nefigurujeme vůbec. Nevím, co přesně, jaký registr. Neřešte to. Řešíte tady DANS, čísla DANS. Jo? Já vám dám příklad. Řešíte tu čísla DANS. Jo? My jsme vytvořili politický subjekt, kterého jsem zakladatel, a za 4 dny tomu subjektu bylo přidělené číslo DANS. Bez našeho souhlasu. Bez našeho souhlasu. Prostě firma každému subjektu, který vznikne a dostane IČO, přidělí číslo DANS pro mezinárodní dohody, aby se mohli mezi sebou komunikovat v rámci firem. Prostě dělá tu službu, to je služba, jak taxikář vás odveze z bodu A do bodu B. A vy na tom stavíte ústavnost, vy na tom stavíte statotvornost, suverenitu státu, vy na tom stavíte právo na sebeurčení národa. Jo? Chápete tu ten nesmysl? Jo, to je úplný nesmysl prostě, jo? Jo, protože my jako lidé máme opravdu ty nejvyšší přirozené práva člověka a lidská práva, které jsou garantované, a tyto práva nelze přeskočit, porušit, to jsou nejvyšší univerzální práva. A když máte právo na sebeurčení a vy jste státní moci, vy veškerou státní moci, tak vy rozhodujete o tom, co se tady bude dít. Vy máte ústavní práva. Vy rozhodujete o zřízení. Vy můžete takovým lusknutím udělat z republiky monarchii. Takhle se rozhodnete a máte tady krále. Jeden už tu je, Bolek Polívka se myslím jmenuje. Jo? A je král. Ale jak říkám, takhle lusknutím prstu. Ale musíte chtít. A všechny takové ty nesmysly o nějakých firmách, registrech, na to zapomeňte. Ze dne na den, zapomeňte. O tom to je. Takže možnosti tu máme. Akt zpětvzetí mandátu, kdo ho ještě nepodal, vyzvu vás, podejte ho. Souhlasíte s Fialovou vládou, nebo nesouhlasíte s Fialovou vládou? Souhlasili jste s Babišovou vládou, nebo nesouhlasili jste s Babišovou vládou? Líbilo se vám to, co se dělo za covidu? Pokud ano, nepodávejte nic, je to vaše svobodná vůle, žijte si takhle v pořádku, ale nevkročujte do našich práv, kterým se to nelíbilo. Pokud se vám to nelíbilo, co se dělo za covidu,
No tak nejlepší cesta je vzít si zpátky mandát a aktivně se zapojit do veřejné, do správy své země přímo. Do vlády své země přímo. Aktivně se zapojit. Nelíbí se vám Fialová vláda? Že Babišová? Pak přišla opozice, to je ta Fialová, teďkom zase vyhrává opozice, to je Babišová, která se vám nelíbila. Takže když Fialová je to samé, co Babišová, stejný bordel, stejné zadlužování země, restrikce, blbosti, nesmysly a tak dále, tak se ptejme, že s tím taky nesouhlasíme, no tak jinak se staneš vzít oficiálně ten mandát zpátky, na základě dokumentu, oficiálního papíru, informování o zpětvzetí aktu, ten akt provést na úřadu vlády, u správního orgánu a začít zapojovat se do té správy své země přímo. O tom to je. ZA, byste to mohl pro nás vyhodnotit. Já nevím, kdo je ZA, teď se omlouvám. ZA mi někde uletělo. Možná si vzpomenu, kdybych to přečet celé. Vím, jsou věci, jsou kroky, přemýšlejte o tom. Já vás k ničemu nutit nechci. Všechny kroky jsou na svobodné volbě. Svobodná volba. Vy se rozhodujete. Zuzana Adamsová, to mi nic neříká. Jo? Popravdě řečeno, fakt jsem to nikdy neslyšel. Možná někde jsem viděl, ale fakt Zuzana Adamsová, to mi nic neříká. Jo? Takže uvažujte, kde chcete směřovat. My máme všechno postavené, bych řekl, na jistotu. Máme právní argumentace nejvyšších ústavních S, bych to řekl, ústavních S České republiky. Vycházíme z těchto ústavních S, když to řeknu takhle, a máme to postavené prostě jasně dané, co je potřeba dělat. O tom to je. My máme úplně všechno. Ze strategického hlediska vám nebudu říkat každý krok a každou věc a každý argument, který máme připravený. Nebudu vládu na to připravovat a chystat. Protože těch argumentů, těch poznatků, argumentačních poznatků, které vycházejí ze zkušenosti, historie a tak dále, co máme jasně podložené, z čeho to vychází, kdo tohle toto kdy řekl, kde to bylo, kdy to bylo uvedené, tohle toto si necháme až na úřad vlády. Aby věděli, že tam opravdu jdou lidé, kteří něco už ví. A máme to opravdu připravené, že tam jiná cesta není, než diskuze s občanskou iniciativou a diskuze s těmi lidmi, kteří budou těmi občany zvoleni a budou v tom vyjednavacím týmu a řeknou, ten vyjednavací tým má provést ten a ten úkol, což je naprava, aby byla zachována důstojnost, rovnost a spravedlnost k našim lidským právům a svobodám, což je zakotvit všeobecné referendum ke všem otázkám bez omezení. Tam musí být všechny otázky. My jsme s tou státní moci a my rozhodujeme o všem, dokonce i o ústavě samotné rozhodujeme my lidé, protože ústava je společenskou smlouvou nás lidí, v čem chceme žít. Už si to konečně uvědomte. My o tom rozhodujeme. Je to všechno na nás. Ale o té ústavě se musíme rozhodnout v referendu. A to referendum musíme mít kde? No v té ústavě. Jo, takže je potřeba udělat takový občanský, neže odpor, ale vytvořit občanský tlak na právě vládu a zapojit se do té vlády přímo. Já nebudu teď hovořit o těch dalších krocích, které můžeme vytvořit v rámci OSN a tak dále. To vznikne, ty další kroky vzniknou, jakmile Fialová vláda bude mlčet, jakmile zvolený vyjednavací tým nebude vpuštěn na úřad vlády v rámci demokratických principů a zachování těchto práv účastnit se na té vládě přímo. Takže jakmile Fialová vláda to všechno popře, tak přijdou následné kroky, které budou vycházet z dalších opravdu
silných argumentů podle ústavních právníků i v rámci mezinárodního práva a ústavnosti a sprchovanosti, pak následně v rámci OSN a dalších institucí a mezinárodních instancí, pak půjdeme a budeme řešit ty další kroky. Ale to jsou kroky až následné. Prvně půjdeme tou jednoduchou cestou v rámci demokratických principů a deliberace problému a diskuze o tom, že je potřeba zpět navrátit právu morálnost, rovnost, spravedlnost a důstojnost k lidským právům v rámci české společnosti, lidu českého, který se skládá z Čech, Moravy, Morava, no a Slezanů. A to je důležité si uvědomit. Následné kroky jsou potom, kam směřuje, a už jsem to tady říkal, že celé právo a všechno, jak žijeme, a ty normy, které mají být, mají směřovat přirozeným právům člověka, a přirozené právo člověka je sebevláda statních občanů. Sebevláda statních občanů. Což je zachování přirozených práv člověka, důstojnosti, rovnosti, spravedlnosti, což je základem míru ve společnosti a míru mezi jednotnou lidskou rodinou, která má směřovat směrem ke, v rámci spolupráce k osvícenskému způsobu života a má posouvat tu lidskou rodinu směrem dopředu. Takže o tom to je. Takže je to na vás. Forum lidu www.forumlidu.cz. Najdete tam dva dokumenty. Akt zpětvzetí mandátu, ten zašlete na úřad vlády. Následně a nechte si to potvrdit z úřadu vlády, to znamená s podacím razítkem, neboli s dodejkou poštou, neboli datovou schránkou. Máte potvrzení k tomu dokumentu, že jste to poslali. Druhou kopii si nechte doma. Přiložte to ke vlastní kopii, přiložte to potvrzení, abyste věděli, k čemu to je. A druhá věc je poslat ten dokument o tom, že jste si zpět vzali ten akt zpětvzetí mandátu, tak poslat ho prezidentovi na kancelář prezidenta České republiky takovým způsobem, že ho informujete o tom, že on v rámci mezinárodních instancí, když bude vystupovat za Českou republiku, již nevystupuje za vás. Protože vy jste se do té vlády vstoupili přímo a on s váma se o tom nebavil. Takže asi tak. Víte, co se děje na krajském úřadě v Ostravě? Ne, nevím teď vůbec nic. Řeším teď hlavně Forum lidu a řeším napravu důstojnosti, rovnosti a spravedlnosti k lidským právům a k přirozeným právům člověka, protože za mě osobně všechny ty ostatní věci jsou až druhořadé a následné. Pokud my nevyrovnáme naše lidská práva a nevstoupíme do zpět narovnání toho co, na co máme nárok a nevzniknou tyto věci, tak ty zbytky, to už jsou druhořadé věci. Jakmile toho docílíme, že opravdu se bude vymáhat a bude se postupovat podle i ústavní listiny základních práv a svobod, že nebudeme trestani za chyby někoho jiného, to znamená presumpce neviny, nás, občanů České republiky, nemůže být na nás brána kolektivní vina za chyby našich předchůdců, my jsme dědici tady těchto chyb, ale máme mít plné právo to napravit, které nám ale, byť je to povinností těm orgánům státu, aby to přijali, protože sami ty orgány to ratifikovali a slíbili a tu povinnost přijali na sebe, že to udělají a zakotví to všeobecné referendum do naší ústavy, tak to je základ číslo jedna. Potom se můžeme bavit o tom, co jsou druhořadé věci na krajských úrovních, obecních úrovních a tak dále. Jo? Takže o tom to je. Tak.
Váš názor je absolutně mimo znalosti a stěžení jurisdikce, proč něco potvrdíte, když posíláte právní povědomí těmto otázkám. Jirko, bohužel, ne každý je znalý jak ty. Ty jsi prostě, ty jsi studnice moudrosti. Takže, no, nevím, co to tady je, pan. Dobrá, tohle toto vysílání už dneska ukončíme. Dneska při pondělním vysílání si myslím, že jsem řekl až. Zdůraznil jsem nutnost a kroky, které je potřeba a které bude konat Forum Lidu k nápravě, což je všeobecné referendum, které chceme zakotvit do ústavy. Samozřejmě k nápravě důstojnosti, rovnosti a spravedlnosti, kdy je potřeba v rámci i etických a morálních zachování těchto hodnot vláda má povinnost mezinárodních paktů, které jsou ratifikované, vložit všeobecné referendum do ústavy, neboť je to naše plné právo. Přirozené právo nás lidí, nás statních občanů České republiky. Je to přirozené a lidské právo, takže je důležité, aby to tam bylo. Bez toho se nepohneme dál. A to je třeba si uvědomit. A chtějte to po všech politických stranách. Po každém politikovi, který vám řekne cokoliv a bude vám slibovat, chtějte po něm aktivní kroky. Jak k tomu dojít? Ne, slibem nezarmoutíš, slíbeno bylo už tisíce věcí mnohokrát, ale chtějte po nich přesné kroky, co udělají, a chtějte po nich návrhy všeobecnému referendu. Protože když zjistíte, co vám nabízí SPD, po vyzbírání 50 tisíc podpisů bude rozhodovat ústavní soud, zdali vůbec můžete něco takového vůbec takovou otázku dát, už samo o sobě, že o té vaší otázce zase bude rozhodovat někdo jiný, je zase popírání vašich přirozených práv. Jo? Takže to, co vám nabízí SPD v celostátním referendu, je v rozporu s přirozenými právy člověka, jo? K zachování jeho důstojnosti. A to, co vám nabízí hnutí ANO, ten sněmovní tisk 420, tak to je vysloveně vysměch. Vysměch k referendu jako takovému. Normálně se tomu vysmívají, jo? Protože tam, když se na to podíváte, jo, tak tam vlastně vám říkají, že nemůžete v referendu hlasovat o Unii, mezinárodních dohodách, nemůžete nic. Takže to, co vám nabízí Babiš v rámci referenda, tak jsou jenom velké lži a ukotvení vás v rámci jenom toho, abyste se nemohli rozhodnout. Co kdybyste se náhodou rozhodli v rozporu s ideou třeba hnutí ANO. Jo, takže to tam máte úplně špatně. Jo? Mějte se krásně, děkuju za přesdílení a myslím si, že těch informací dneska už stačilo. Mějte se krásně.